Pojď si, to můžu nahrávat, ty vole. Kde mám telefon? Mám kapsy. Ne, kluci jdu, ne, nevím, co mám. To byla porozuměl. Je prdeli! Uleď, Jammer. Já to tady budu sledovat. Když vole musíš aj vole tachoměr, když tak po co? Já potřebuji to. Nevím, tak se mu nedá vytnout nějak. Kamion. Za piča. Ty vole! Ne, to se dělá natáčet. Já jsem to natáčel, ale nevím, jestli to tam vůbec bude vidět, vole. Já nevím, co jsem udělal. Ty fotíš jak Magor, vole. Nejel žádné kamiony, že? Když jdeme 160, vole, ty vole, to je padne, natáčka. No píča, vole, tam jsou auta. Já nevím, jak mám točit, vole. Berem, vole. Na piču, na 80, 90, na to, 200, 210, 220, 230, 240, no, brzdí. 250, no. František se bojí. Tady sanitka nás od dveře. klidu. 240, vole, mohli jsme dát 200 pade, vole. To je František. Kdyby František neměl lepidlo. V gaťách. Pičo, vyčistili všecko. Jde na to, stoj. To jsem mohl říct. Já jsem zbál Františku. Ty vole. Taky už tě lepilo, neboj se. Já se tak díval, jak to stoupá. Já říkal za minutu na benzínce, ale jeden kamion, že? Co to bylo? Rukavice mu letěli, vole. Serha to, jak tu ještě se vychcat, vole, naposledy, když tak. To nevím, jak by nám naměřili policajti. Je ser na to! Vyjdu, vole, ty kvatro, vole, to nemůže ustřelit, vole. Do 240 brzdit, vole.